Ahoj, já vás vítám u dnešního vlogu. Staj se Stacy. Stacy. Tady, čtej. Tak Stacy se nepodívá do objektivu. A dneska mám tady na 1, 2, 3, 4 dny na návštěvě ségru. A tata někde fotí, natáčí, takže se s váma pozdraví později. A teď se vydáváme na snídani. Pak si uděláme nějaký takový rychlý shopping a pak nás čeká další návštěva, takže musíme nakoupit spoustu jídla, připravit spoustu jídla, takže jsem ráda, že tady mám foodblogerku. Mimochodem, její blog Pieces of My World se umístil na 20. místě českých foodblogů. Ahoj! Ahoj! No najednou se tady si probrala. Takže my vyrážíme a užijte si to s námi, takový víkendový nic nedělání a vlastně takovou tu pohodu. Hodina, takže za to snídaní už asi nemám sedy. Takže mi do Baguette Boulevard. 11. hodina od... Ségra nese oběd. Mňamí. In my tummy. Double vloggies. Někam se mi ztratila ségra, tak jdeme najít. A už ji vidím, už ji vidím. Přestěžená příčinu. No, jako kuchyňský pomůcky. Ale tu růžovou lžičku bych chtěla taky. Točeno. A teď mi to docela takový trpný, protože já natáčím vlog, ségra natáčí vlog a asi se tady, teďkom se tady do toho vzájemně mluvíme. Nicméně, po těch videích nám tak vyhládlo, že jsme si dali kávičku a skvělý dezert, který jsme si koupili v mé oblíbené kavárně Jeskej. Takže tady mám svůj skvělý dezertík jahodový se smetanou a tady na ten kus čokolády se těším. A pak tady mám kávu a mám ji úplně v dokonalém hrníčku. Takže to je moje energie po natáčení videa. Už tady máme návštěvu a holčička přijela s nejdokonalejšíma botama, které ji asi ukradnu. Ale ještě o tom neví. Máme spolu boty. Takové krásné boty máš s cupcakem. Už tady cupcake. Dortiček. Vlaďáku. Pohlaď si kočičku, je to Vlaďka, tak. Mocičku. Ano, už jdu. Tak já se s váma pro dnešek loučím, protože holčička od návštěvy mě volá, jdeme zabývat kytky a hrát si. A já si dát steak a zeleninu. Co je princezna? Co? Už jdu? Takže se mějte hezky a zase někdo dalšího videa. Ahoj.